Černá ovce nebo popelář. Hej, byl jsem ten, kdo byl jako vzor předhazován druhým, ale jen pro ty, co mě opravdu neznali. A když mě poznali, tak prý jsem jen zklamaní. A víte, co je mi to fuk, já aspoň můžu říct, žil jsem Drogy, drevky, hotely na noc, zbraně, chlast. Hotely na noc, jídlo za moc. Okusil jsem možná moc a za to jsem souzen. A proč? Že spadl jsem z nebes na zem, ale jen ze dna dá se odrazit, víš. Ale co zaplatilo auto tátovi? Ne, nebyla to práce rukama. A možná jsem černá ovce, rodiny přes prsty na mě koukají. Jsem to ale já, komu mobil zvoní, když jde někdo někomu po krku. Hlava, obrubník, vína, zuby, paník. To není to, kdy končím, to se teprv zahřívá. Prsty a svěrák, kombinačky, čápovky a nehty stranou. Jo, to už je trochu za hranou, ale na rodinu už pak nesáhnou. A smetí je tak zábrankou. A smetí je tak zábrankou.